Čau lidi, vás vítám do dalšího videa po docela dlouhé době a dneska je druhý díl z mého hardcore serveru a dneska jsem trošku jinde, protože jsem cestoval, tak já vám to tady dám. No za chvíli já nevím v editu, tak to uvidím asi už, no spíš už to bylo, protože teďka jsem tam právě nějak vystřihnul a dal jsem to do toho trošku zrychlený a prostě to bylo v editu, tam uvidíte, až to bude natočený, zatímco takhle natáčím to taky to poprvé, tak jsem trošku zmatený a dlouho jsem nenatáčel, ale takže já jsem se sem přemístil, protože prostě bych nebyl furt jenom tam. A tady mi to zatím hezky funguje, jsem si tady dělal to a tam jsem stavil to obří elko, který právě budeme stavit v dnešním díle, jestli budu mít dost materiálu. Takže uvidíme. Neslibuju to, jenom když budu mít dost materiálu. Tak uděláme z hlíny elko, to bude stylový. Tak taky budou stačit tady na skladu, ne? Tady mám takový přístav můj. Ježiš, já vlastně nepoužívám vůbec ten most. Tak aby tady taky bylo, proč by to mělo být. Ale jenom mě tady hrozně štve, že mě tady furt hodí zombíci a je tam oni už tu jsou 3 za dobu, co jsem to nehrál, to je hrozný. Tady jdeme stavit teda obří elko. Sice jsem se trošku posunul, ale to furt nám nebrání stavit to obří elko. A ještě jsem tam stavil takový hliněný baráček, který tak někdy jinde můžeme postavit, ale to jinde prostě, protože nevím, jestli se zatím budu ještě znovu přemístěvat. Tady to je zatím good a tam se mi to prostě nelíbilo, tam nebyl moc dobrý spot. Jo. A jestli chcete, tak do komentářů můžete napsat, co jste dostali k Vánocům. A já jsem třeba dostal PS4, která byla rozbitá, ta kopii použitou, bohužel vůbec jsme o tom nevěděli, mně to přišlo zlý a táta, že mu bylo líto, tak koupil 5, kterou tady mám a někdy možná na ní budu aj natáčet. Ale nebudu používat nahrávání přes PlayStation, budu používat normálně, takže já tam někam tady mobil, tady položím někam a natočím ho na televizi. To je taková goofy, není náhodou obráceně. Minecraft zvuky nemám rád. Tentokrát už se takhle chci nevyděsím. Je to... Počkat. To elko... Nemá to být. To se mi nezdá. To se mi really nezdá. Tak já to teda představím. Tak je to a teď doufám, že nebudu se toho bát. Pokusím se dát nějakou hudbu
trošku do pozadí, aby to prostě mělo větší hype, takže tak se pokusím udělat, protože já hype nic nemám, já jsem teďka takový trošku, prostě jsem před chvíli přišel ze školy, takže tady tu hlínu odtěžíme a zkusím si s tím editem trošku pohrát. Co ještě tady někdy budu říkat, že jsem se s editem chtěla strašně v Minecraftu vyhrávat, nebo že jsem formuloval o editu v tom videu. Někdy v budoucnu se na to zkusím poreagovat. Pokusím se. Jo, tak to by mohlo být to Elko. Ještě pojalo takhle. A když chcete, abych natočil ještě třeba videa z Bed Wars, tak to můžete dát. Tak to byste mohli klidně napsat do komentářů, jestli se mi nevypnu, jako se mi párkrát stalo. To vypadá tak goofy. Musím to odstranit. To už vypadá líp. To si myslím, že je hezký. Jen doufám, že ta hlína takhle zůstane, teda takhle, jak je hnědá. Tak já bych tu ještě tady v tom hardcoreu bych vám tady chtěl ukázat, jak to tady mám hezký. Tak si uklidím zatím hlínu, jsem tu chvilku. A jo, tak. Tady mám sklad, to je jako jsem to tady moc neudělal. A snažil jsem to, tady mám prostě sklad. Zatím tu nic asi nemám. A jo, mám. A tady to vypadá zatím takhle, ale budu se pomalu nějak rozšiřovat. A kdybych se tady podíval, no, tenhle video je prostě o tom, že vám tady ukazuju novou část, kde jsem procestoval a ještě postavení toho Elka, to je takový bonus, protože jsem to minule říkal, že to možná udělám. Tak jsem to taky udělal a prostě tohle Elko, tak já bych tam udělal ještě cedulku a napíšu, že jsem to postavil v tenhle rok, jestli budu mít věci na cedulku, a ještě datum napíšu. Mám pocit, že budu potřebovat ještě trošku natěžit dřevo. A pak by mohlo být naše Elko complete. Protože Elko, tak to vypadá úplně stejně jak já. Jo. A když tak kdyby tady někdo jestli teďka se tady na to kouká nějaký kamarád, tak prosím, když někdy řeknu, že točím, tak mi nepište. To je takhle, tak mi nepište prostě. Tady to říkám v videu a před lidmi, protože mi teďka napadlo. Kámo, může to nechat, když prosím teďka na spavnu odpovídám. A asi bych si měl někdy vypnout v Minecraftu hudbu. Protože mě jedy docela aj vyděsí, protože jsem prostě nic. Jsem prostě takový poslánek. Tam se to potichu, už mě to štve, ten zvuk je otravný. Tak máme cedulku. To zase nic neslyším a to je tak hrozně divný. Tak to je asi OK. Jsem se chtěl podívat jenom, jak to Elko je velký.
7.1., jestli se nepletu. 1. 2025. A to by pro tohle video bylo asi všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte se nechat like a odběr a čus.